Dnes nebudu nic dělat. Dnes se nebudu vůbec přetěžovat. Dnes možná nebudu ani mrkat. Teď už chybí jenom to pečené kuře, jako v té pohádce. Vedle. Co nás dnes čeká? Nic. Totiž ukážeme si, jak je možné omezit dělání čehokoliv na nejnutnější minimum. Nechce se mi to ani vysvětlovat. Uvidíte sami. Aplikacích jsme vám doporučovali tipy na vánoční dárky. Pokud váháte mezi notebookem a tabletem, zvažte koupit zařízení dva v jednom. Třeba takové Lenovo Yoga 500 v sobě kombinuje to nejlepší z notebooku a tabletu. Jak již je u kategorie 2 v jednom obvyklé, slušný výkon zajišťují procesory Intel. V nejsilnějších verzích najdete dokonce zástupce 6. generace Intel Core. Nabídne kvalitní klávesnici, ale rychlým otočením z něj uděláte klasický tablet, který ovládáte dotyky prstů. Klávesnice pak zafunguje i jako praktický stojánek. Balite je speciální sestava diod, které dokáží na roztočeném kole zobrazovat cokoliv. Stačí vytáhnout mobil, spustit aplikaci a na displej telefonu načmárat obrázek prstem. Pak dupnete do pedálu a obrázek se zjeví uprostřed kola. A pokud neumíte kreslit, tak prostě použijete nějaký jiný motiv. Představivosti se meze nekladou a dokonce si můžete na svoji noční jízdu vybrat playlist obrázků, které se budou postupně měnit. O 3D tiskárnách už jste asi slyšeli. Ale co o domácí řezačce a kráječce? Glowforge je zařízení, které vypadá jako větší tiskárna. Nicméně, jakmile do něj něco vložíte, laser vám to rozřeže na kousky. Jaký ty kousky budou mít tvar, to už je jenom na vás. Laser si přitom dokáže poradit se spoustou materiálu a nemusí jenom řezat, dokáže drobně upravovat. Třeba kryt vašeho telefonu. S rostoucí popularitou dronů se řeší, jestli mohou narušovat bezpečnost. A jak je tedy sestřelit? V tomto ohledu americká armáda sestavila speciální pušku Drone Defender. Ta dokáže dron sejmout na vzdálenost 400 metrů, a to pomocí radiových vln. Zbraň, která vypadá jako z nějakého vědecko-fantastického filmu, váží 4,5 kg a poslouží při ochraně Bílého domu nebo amerických věznic. Na obou těchto místech se totiž s přelety dronů už setkali. Mám chuť na kafe. Ale dělat ho nebudu. Ne. Dneska mám svůj den, tak se vůbec nebudu namáhat. Toto kafe. Kamaráde, ty mi s kafem pomůžeš, jo? Nebaví vás cestou do práce čekat ve frontě na kafe? Služba Click Coffee řeší přesně tenhle problém. Kafe si můžete vyzvednout bez čekání. Samozřejmě není to bez háčku. Zatím jediná pobočka Click Coffee je na pražském Smíchově. I tak jde ale o zajímavou ukázku, jak mohou aplikace usnadnit život. V případě Click Coffee si vyberete pobočku, zjistíte, kdy má otevřeno, a pak si z nabídky vyberete svoji oblíbenou kávu. Případně vyberete káv několik. To když chcete potěšit kolegy nebo spolužáky. A přes aplikaci také kafe rovnou zaplatíte. Nejdůležitější je ovšem informace o čase, kdy si kávu vyzvednete. Nápoje totiž budou připraveny těsně před vaším příchodem, přičemž je obsluha umístí do speciálních odběrových boxů. Jakmile boxu dorazíte, pár vteřin podržíte tlačítko na displeji a box se vám otevře. Nemusíte čekat a kávu si rovnou berete s sebou. S podobným systémem si pak v Americe hraje i řetězec Starbucks. Je tak jenom otázkou času, kdy se tahle služba rozšíří i u nás.
Kafičko by bylo vyřešený. Trochu problematičtější to bylo s mojí dopravou ke kofeinu, no ale nic, co bych nevyřešil. Jako, mohl jsem řídit samozřejmě, jo, ale na to jsem moc línej. Mě veze tady Indra. On to v podstatě není taxikář, ale vždycky mě odveze, kam potřebuju. A víte, co je super? Že mě neotravuje s nějakýma prachama na dřevo. Jindro, prosím tě, tady mi to hoď. Tady můžem, no, tady kávička. Děkuju, jdeme na kafe. Pakliže nevěříte taxikářům a dispečingům, můžete využít jednu z carsharingových služeb. Jednou z nich je právě Uber. Přes mobilní aplikaci si objednáte odvoz, nicméně pro vás nepřijede vůz taxi, ale třeba váš soused nebo někdo úplně cizí. Pointou je, že nepůjde o profesionálního taxikáře, ale člověka, který si chce přivydělat, nebo se prostě nutí, nebo se o něj jeho stará málo stará, no to však není důležité. Pro vás je podstatné, že sledování trasy a výpočet ceny probíhá přímo v aplikaci. Mobilní telefon měří ujeté kilometry a v případě Uberu hraje důležitou roli i to, jestli není špička. Ve vytížených hodinách je totiž jízda s Uberem o něco dražší. Platba pak probíhá přímo přes mobilní aplikaci. Musíte jí tedy prozradit nejen svoje osobní údaje, ale i číslo platební karty. Jakmile ale překonáte strach, že by se něco mohlo stát, rychle si uvědomíte, jak pohodlné takové placení je. Vyzkoušeli jsme po celém světě a jezdíme zhruba za půlku ceny. Mrkněte na náš web, kde do konce roku nabízíme slevu u jednoho operátora. Káva mě postavila na nohy. Možná, ale opravdu možná jsem připraven na nějakou aktivitu. Nic velkého ovšem a v klidu. Takové nakupování, to bych mohl zvládnout. Jindra mi teda odjel s autem, takže bych musel jít pěšky, ale víte co? Slyšel jsem o jedné službě, která v Praze vás vozí za to, za kolik chcete. A nebo za to, kolik máte v kapse. To musíme vyzkoušet. Služba Wundercar funguje podobně jako Uber, o kterém jsme mluvili před chvílí. Díky aplikaci si můžete objednat odvoz v Praze a několika dalších evropských městech. Stejně tak platba probíhá výhradně přes aplikaci. Musíte do ní zadat číslo své platební karty. Rozdíl mezi Wundercar a Uberem je v tom, že částka za jízdu je jenom doporučená. Pokud nejste spokojeni, tak ji platit nemusíte. Abyste pochopili, Uber má mnohem blíž ke klasickému taxi, přičemž Wundercar se zase přiklání k aplikacím jako je jízdomat. Aplikace tedy má zprostředkovat spolujízdu a jak se domluvíte s řidičem, to už je na vás. V rámci slušnosti aplikace vypočítá cenu, kolik byste měli řidičovi zaplatit, ale jestli to bude méně nebo více, to je na vašem uvážení. Jízdy můžete zadat aktuálně nebo s časovým předstihem. Pokud víte, že za pár dní někam pojedete, můžete cestu naplánovat a počkat, jestli někdo nepojede vaším směrem. V případě Wundercar se může řidičem stát každý. Jakmile vám služba povolí, že fungujete jako řidič, můžete aplikaci přepínat mezi klientskou a řidičskou. V polovině října se v pražském klubu Sasazu konal Startup Summit. Jednalo se o sraz českých startupů a investorů. Během dopoledne soupeřila osmička projektů o přízeň poroty a hlavně případnou investici. Na pódiu tak byla k vidění online směnárna nebo létající dron z ryze českých součástek. Po soutěžní části následovala série tématických přednášek, jak získat potřebné investice na rozvoj startupu, kde se startupům daří nejlépe, případně jak se jednoduše dostat do Silicon Valley. Na to vše jste mohli najít odpověď 15. října. My jsme si akci nenechali ujít a hlavně jsme si nenechali ujít jednu z hlavních hvězd Startup Summitu, Tomáše Čupra. Zakladatele služeb Slevomat, Dáme jídlo nebo Rohlík.cz jsme poprosili o kratičký rozhovor. Hned pod dvěmi aplikacemi z dnešního lenivého života je podepsaný Tomáš Čupr. Já bych se rád zeptal, Rohlík, Dáme jídlo, jak jsou lidé spokojení s aplikací? Kolik klientů přichází přes aplikaci? Tak je úplně zřejmé, že mobily jsou budoucnost. Jo? Máme je všichni v kapse, jsou chytřejší a chytřejší, internet je rychlejší a rychlejší, takže to procento lidí, kteří používají mobilní aplikace, samozřejmě roste. Třeba na Rohlíku dneska nakupuje 20% lidí čistě přes mobilní aplikaci. To je obrovské číslo, nevídané před třemi lety. Kdy to bude víc než polovina? Máte nějakou projekci?
2019, si myslím. A ne, protože to tempo růstu je obrovský, jo. A já si myslím, že jakoby třeba pro naše děti, až vyrostou, tak už to nebude jako počítač a mobil, jo. To bude v zásadě jakoby jedno zařízení, který bude mluvit s jinýma zařízeníma, ale prostě bude to nějaká jedna obrazovka dotyková pravděpodobně. Takže ten trend bude akcelerovat. Vidím to podobně. Nechme teda stranu 2019, co teďka, jaké aplikace používáte vy každý den? Já hodně pracuju, takže používám Evernote, používám Wunderlist na nějaký tásky, používám Uber na dopravu, Tesla aplikaci, abych si zkontroloval stav baterie, já nevím, já vlastně, a mail, Outlook používám místo mailu teďka, jsem si zamiloval od Microsoftu, fakt skvělý, jako na mobilu. Pero, dobrý, díky moc. Tak jo, díky. I můj řidič Jindra mi tvrdil, že si mám koupit něco hezkého na sebe, no. Nevím, jako do kabinky nejdu, to je strašně náročný, to bych se musel převlíkat, na to jsem moc línej. Víte co, já to vyřeším jinak. Stačno, prosím vás, pojďte si mě změřit. Nakupování oblečení je pro řadu z nás docela otrava. Přecházení mezi obchody, prohrabování regálů, zkoušení, co nám padne. Samozřejmě můžete si vše usnadnit tím, že si věci objednáte přes internet. Pak ale zase řešíte, jakou máte velikost, jestli vám daná věc vůbec bude a tak dále. V obou případech pak pomáhá nová česká aplikace Size ID. Do té se přihlásíte a zadáte svoje míry. Vypíšete výšku, obvod krku, délku ruky a řadu dalších, přičemž aplikace tato data převede na konfekční velikost. V druhém kroku pak můžete vybírat zboží z široké nabídky značek, přičemž aplikace vám doporučí správnou velikost, aniž byste museli obchod navštívit. Aplikace Size ID vám řekne, jak vám oblečení sedne přes dané partie, jestli bude košile spíše těsná přes hrudník, či jestli stačí délka rukávu. Size ID umožňuje i sdílení těchto dat s partnerem nebo s rodinou. Nehrozí tak, že by vám někdo koupil kus oblečení, který vám nepadne. Tedy za předpokladu, že bude vybírat podle této aplikace. No ano, drahá, ano. Pospíchám. Velice, velmi. Neměj obavy. No tak technicky vzato jsem už vlastně před obchodem. Mám něco koupit. Dobře, rohlík, 2, 4, celer, petržel, abych dlouho ne, nic, tady for, mrkev, acido, prosím ti, miláčku, hoď mi to raději do SMSky, ať náhodou, no nic nezapomenu, no. Já myslím, že budu mít nakoupíno za chvilinku, ahoj. Rohlík.cz je jeden z projektů, za kterým stojí Tomáš Čupr. Jedná se o jednoduchý způsob, jak si objednat nákup. Přes webové stránky nebo přes mobilní aplikaci, která je pro nás důležitější. Prostě se registrujete a pak si vybíráte z pestré škály produktů. Rohlík.cz nenabízí úplně všechno, ale pokrývá všechny segmenty. Od pečiva přes ovoce, zeleninu, maso, trvanlivé potraviny až po drogerii nebo mazlíčky. Krmení pro mazlíčky. Není tak problém naťukat nákup před odchodem z práce a před domem počkat na příjezd kurýra. Oproti konkurenci totiž dokáže Rohlík.cz přijet poměrně brzy, do 2 hodin, pokud zrovna není zvýšená poptávka. V tomto případě jste informováni přes SMS, že váš kurýr dorazí později. Případně si rovnou můžete vybrat určitý čas. Služba také nabízí zlevněné potraviny a zároveň si pamatuje, co rádi a často nakupujete. Zajímavou funkcí navíc jsou pak tipy na recepty, kdy se seznam potravin hned přesune do vašeho košíku. Rohlík momentálně jezdí v Praze a v Brně. Tak jsem si myslel, že mě to bude bavit, ale já jsem i na tohle línej dneska. To je strašně těžký prostě. To nedám. Víte co? Možná doma brčkem bych to... Pane vrchní, mohl byste mi to zabalit? Děkuji. Jeden americký pivovar má vlastní aplikaci, díky které si můžete objednat pivo kdykoliv a kamkoliv. V podstatě. Stačí naťukat množství, potvrdit adresu a zásilka piv je na cestě. Jako pivaři jsme pak rádi, že něco podobného funguje už i v České republice. Nutno ale dodat, že aplikace Ferda domů má jistá omezení.
Přes mobilní aplikaci můžete zadat adresu a množství piv, pas či sudů, ale na dodání si musíte počkat. Pivovar Ferdinand totiž zásilky rozváží pouze ve středu a navíc jenom v Praze. Aplikace vám umožní vybrat si druh i množství piva a spočítá vám celkovou cenu, kterou v hotovosti zaplatíte. Zajímavou funkcí aplikace je ale možnost zadání upozornění, že se blíží poslední šance, kdy si pivo objednat, aby ještě dorazilo. Haha. Mobilní aplikace nám dokážou hodně ulevit, i když práci za nás úplně neudělají. Každopádně díky aplikacím můžete pracovat odkudkoliv a téměř kdykoliv. Doma, na cestách nebo třeba v kavárně. V práci tak nemusíte být fyzicky, stačí tam být jenom svým vědomím. Práci vám usnadní například sada nástrojů Office 2016. Programy jako Word na psaní textů, Excel na tvoření tabulek a PowerPoint na tvorbu prezentací jistě znáte. Čtvrtým do party je pak ještě OneNote, jednoduchý poznámkový blok na vaše aktuální postřehy. Výhodou nejnovější verze je nejen propojení s cloudovými úložišti jako je OneDrive nebo Dropbox, ale také schopnost aplikací se přizpůsobit zařízení, které zrovna používáte. Ten stejný dokument můžete upravit na počítači stejně jako na tabletu nebo na mobilu. Doma vytvoříte tabulky a na cestách provedete korektury. Limituje vás jenom připojení k internetu, přes který se změny synchronizují. Naopak nejste limitovaní typem zařízení. Aplikace běží na Windows, Androidu, iOS i na Macu, tedy na tabletech, počítačích i telefonech. Pracovat tak můžete třeba i během venčení vašeho chlupatého miláčka. Vedle tradičního Office 2016, jenž je pro jedno zařízení, můžete využít výhod cloudové verze Office 365 pro domácnosti. Ta je určena až pro 5 členů jedné domácnosti a až pro 3 zařízení každého z nich. V případě, že tolik zařízení nemáte, je k dispozici samozřejmě i verze pro jednotlivce. Co je ale nejdůležitější, s Office 365 budete mít vždy k dispozici tu nejaktuálnější verzi programu. Takže dneska nepřijedeš? Neuvaříš? To mi nemůžeš udělat. Já se tak těšil na tu večeři. Na tebe taky samozřejmě. To je výborný. Jídlo. A to nějak zvládneme. Jasně, pokud jste doopravdy líní, můžete si objednat jídlo až k sobě domů. Ale troška pohybu vám jenom prospěje. Takže můžete vyrazit na oběd třeba do města. A pokud nevíte kam, poradí vám aplikace Foursquare. Jedná se o jedinečného gastroprůvodce. Aplikace se sice zajímá i o řadu jiných míst a podniků, ale na jídlo ji využíváme nejčastěji. Foursquare ví, co nám chutná a stejně tak ví, kde to ve městě zrovna žije. Podniky vám dokáže doporučovat na základě řady požadavků podle vzdálenosti, kvality nebo specifické kuchyně. Většina míst má u sebe číselné hodnocení, jednička je nejhorší, desítka nejlepší. Díky němu víte, jestli se návštěva podniku vyplatí. Stejně tak důležitý je ukazatel dolarů, který vás informuje o cenové hladině daného podniku. To, abyste nemuseli při placení nechat svoje kalhoty. Tím nejlepším rádcem jsou ale komentáře ostatních uživatelů. Foursquare vám řekne, jestli už podnik navštívil některý z vašich přátel, ale ukáže vám komentáře i zcela cizích lidí. Foursquare je pro mlsné jazyčky ideální pomocník. Využíváme nejvíce v neznámých městech. Tak. To bylo naposledy. Jestli můžou kosmonauti jíst kuře z tuby, tak můžu i já. Už žádný nepořádek z jídla. A nebudu přežraný. A tlustej. A budu zdravej. Krásnej. A neodolatelný. I pokud nechcete ztrácet čas nákupem, vařením nebo objednávku jídla, poslouží vám mana. Jedná se o speciální nápoj, který slouží jako úplná náhražka klasické potravy. Mana přijde vhod i v okamžiku, kdy chcete mít jistotu, že potrava, kterou přijímáte, je nutričně vyvážená. V podstatě jde o jemně ochucený prášek, který zalijete vodou a vypijete. Samotná příprava tak nezabere více než minutu. Navíc společně s práškem je k dispozici i mobilní aplikace pro zařízení s iOS. Ta vám nejenže umožní objednat dodávku many, ale také sleduje váš kalorický příjem a detailní skladbu všech živin. Mobilní aplikace spolupracuje s aplikací Zdraví v rámci iOS.
Příjmy potravy se tak automaticky zanáší do statistik ve vašem telefonu a slouží tak třeba pro sportovní aplikace. Stačí jen zadat, kolik many jste za den vypili. Apka vám pak v jednoduchém grafu ukáže příjem v kilokaloriích i počet přijatých sacharidů, minerálů, tuků. Prostě všech živin, které vás mohou nejen při sportu a dietě zajímat. Teď vám ukážu naprostej vrchol pohodlnosti. Zapálil jsem tady svíčku, abych tomu dodal trošku atmosféru. Zároveň to poslouží k malé demonstraci. Tohle je aplikace pro největší lenochy na světě. Úplně ty největší. Chcete sfouknout svíčku? Ne. Tohle je ovšem vrchol lenosti. Místo sfouknutí svíčky prostě vytáhnete mobil a pustíte aplikaci Blower. Ta vygeneruje specifický zvuk, díky kterému se z reproduktoru telefonu line slabý vánek. Ten by měl být ale natolik silný, že sfoukne svíčku nebo odsfoukne prach. Jak jste viděli před chvílí, funguje to ale blbě. Výsledkem tak je, že se plamínek mihotá a vy se jej snažíte sfouknout silou mysli. A nakonec to nevydržíte a sfouknete klasicky pusou. Autoři projektu tvrdí, že se síla foukání liší podle mobilního zařízení. Vliv také mají různé bezpečnostní kryty. Stejně ale musíte dát telefon k plamínku hodně blízko. No a ohořelý smartphone za to nestojí. Ona za to nestojí ani aplikace, která vás na iOS vyjde na nějakých 25 korun. A co takhle si něco zahrát? Něco samozřejmě ne tak náročného. Spoj 3 je oddechový žánr, tak si ukážeme Dustland. Princip hry je jednoduchý. Vytvořit barevný spoj alespoň 3 kamenů. Dustland vám to zjednodušuje na maximum, takže už ani nemusíte prohazovat kameny vedle sebe, ale klidně si konkrétní šutr přetáhnete přes celé herní pole. Ovšem taková brnkačka to zase není. Spojováním tvoříte útoky, kterými musíte přeprat potvory, co se vám postaví do cesty. Čím více a čím delších spojů, tím větší šlupka do nepřítele. Ze začátku je to sranda a k vítězství máte, co by kamenem dohodil. Postupem vše začne housnout a vy si musíte zlepšovat svoje postavičky. Každá znázorňuje jednu barvu. Je to celé opravdu neintuitivní a krkolomné a počase zjistíte, že vylepšování pidižvíků tvrdě vyžaduje nákup za reálné peníze. Nadšení ze hry tak zvadne jako sněhulák na jaře. Škoda, i velmi podobná hra Happy Fiends dojela na tvrdý tlak na mikrotransakce. Takže se spojit s žánrem asi vrátíme k legendárnímu puzzle questu. V reportáži jsme si ukázali, jak můžete díky nástrojům Office pracovat kdekoliv a také na čemkoliv. Word, Excel i PowerPoint v pohodě rozjedete na PC, tabletu i mobilu. Na Androidu, iOS i Windows. 3 z vás teď mají šanci vyhrát předplatné na Microsoft Office 365. Stačí jenom správně odpovědět na naši soutěžní otázku. Co umí aplikace OneNote? Za A. Zapíše noty do notové stupnice. Za B. Zachytí vaše postřehy a poznámky. Za C. Zaznamená pokuty za rychlou jízdu. Soutěžní formulář, pravidla soutěže a spoustu zajímavostí ze světa mobilních technologií najdete na našem webu. Dnešní den byl docela záhul. Ono, nedělat nic dá vlastně docela zabrat. I když k tomu nedělání nic, máte spoustu chytrých věciček, které to nic spokojeně udělají za vás. Víte co? Já vám popřeju dobrou noc a sladké sny o lenivém životě. Ještě jednou.